z Evropského sociálního fondu a z rozpočtu České republiky. Projekt se dostal do fáze, kdy zahajujeme poslední třetí rok řešení, čili scházíme se zde v jiném prostředí, že Vědíně už po třetí. Účelem naší výroční konference je, abychom zhodnotili, co se nám podařilo v tom druhém roce vyřešit, jak jsme daleko splnění monitorovacích indikátorů jednotlivých klíčových aktivit a je důležité, abychom probrali plánované aktivity pro poslední rok řešení, abychom se nedostali k tomu nějakých problémů, třeba vyčerpávání financí. Většina z vás, nebo možná všichni víte, že od pondělka za týden nás čeká průběžný audit projektu, který si nás naplánovalo ministerstvo financí. To jsme se dozvěděli v době, kdy program ve dnešní konferenci byl hotov, ale protože to přijde poměrně brzy a pokládám za zbytečné, abychom se k tomu to problému scházeli separátně, tak tohle dále, že to zavedíme ještě do dnešního programu a probereme to jednotější, co je potřeba na tu kontrolu připravit. Zajímáme se o speciální ocenění pro koordinátora projektu a tím bych asi zahájila trapu. A myslím, že už teď můžeme přistoupit k těm studentům. Můžeme, já jsem z toho tak nevěděl. Milá Šárko, my všichni víme, že pracuješ pro radost. Ano, o to co to, že si myslím, že si potřebuješ trošičku i odpočnout od té aktivity, kterou pro nás vykonáváš, tak jsme ti tady všichni pořídili takový malý praktický dar. Jo, děkujeme. Já vám řeknu, co to je, jestli to bude moc teda říkat, co to je. To je striptér, no. Striptér, a kdy dojde? Na děkanát. Na děkanát, kdy dojde na děkanát? No, to by ho nepočila samozřejmě, když... Samozřejmě nepočovat. Je, a já jsem tady dostala masáž. No to je návěr. Psychickou nebo fyzickou? Masáž s... I s makou. Důkladná masáž do výběru. Olejová, kokosová, skořicová. Ideální odpočinek v sychravém počasí. Když už jste to takhle teda posunula, tak musíme učinit zadost všem společenským jaksi zvyklostem a poděkovat naší manažerce za to, jak nám za mě projekt vede, abych řekl top manažerce, nejenom tohoto projektu. A ještě k tomu má dneska narozeniny, a ještě k tomu je dneska můj držel. Takže děkuji. No a ještě tady mám jednu kytičku, protože zítra má narozeniny ještě jedna ještě kolegyně, nebudu prozrazovat, která to je mě. Jste přijela pozdě, ani si to nezasloužíte, ale už se tak si stihla. Takže tak všechno nejlepší. To je pravda, že je pan kurcí, ale malý vás. No, cece zkrátka nebyla. To je uznání za vynikající vědeckou publikaci. Bude uděleno paní inženýrce Pavlíně Šobrové. Takže blahopřeju, jen tak dál. Máte tam uvnitř voucher na 5000, no teda není na šaty, ale za to si můžete vybrat nějakou knížku nebo nějaký studium, který vám zaplatíme, protože o to my peníze nemůžeme v rámci projektu dát, protože nejde a tady ještě nějakou drobnost. A tady ještě drobnost. Moc děkuju. Thank you.
dál tak za vynikající řešení individuálního projektu interní grantové agentury se čestné uznání uděluje paní inženýrce Kristině Šmerkové. Takže taky blahopřeji a děkuji, ten voucher tam máte taky. Děkuji. To platí pro všechny stejně, ta instrukce. Gratuluji. To se potom následně domluvíte paní doktorkou. Ale neodkládejte to na dlouho, aby to nepropadlo. Za vynikající řešení individuálního projektu IG je pan inženýr Vojtěch Umbár. To mám velkou radost, protože tu technický komoru se často nestává, takže blahopřeju. Děkuju. Tak a posledním přítomným, který si odnese čestné uznání za vynikající vědeckou publikaci, je pan inženýr Filip Weiss. Taky blahopřeju, děkuju. A v zastoupení bych poprosila možná po druhé pana inženýra Weisse, protože bude předávat čestné uznání paní inženýrce Kateřině Kaplanové také za vynikající vědeckou publikaci. A ostatní dvě oceněné studentky, jedna se vdává a druhá má neodkladné taky povinnosti, takže těm bude následně ocenění taky předáno. My se dnes nacházíme ve školícím středisku v Žebětíně při hodnocení projektu excelence doktorského studia na Agronomické fakultě Mendelovy univerzity pro navazující evropskou vědeckou výzkumnou kariéru. Končíme už druhý rok řešení, scházíme se tady vlastně po třetí, abychom zhodnotili výsledky, kterých se nám podařilo dosáhnout v druhém roce. Oceňovali jsme tady také 7 doktorandů za jejich mimořádnou práci na projektech interní grantové agentury naší fakulty a za nejlepší vědecké publikace. I to je důkazem, že ten projekt přináší úspěchy a že naplňuje očekávání i očekávání doktorandů, nejenom naše očekávání. A ty důležité indikátory, které vlastně jsou vyústěním toho projektu, se nám daří naplňovat, i když některé s určitými obtížemi, jiné zase už jsou prakticky splněny za celý projekt a jsou překračovány, takže já jsem přesvědčen, že nic nebrání tomu, abychom ten projekt úspěšně dořešili. Takže já bych se chtěl poděkovat Agronomické fakultě vlastně za podporu z tohoto projektu excelence doktorského studia na Agronomické fakultě MZLU pro navazující evropskou vědeckou výzkumnou kariéru. A myslím si, že tato podpora doktorandů podpoří produkování dobrých článků a tím vlastně excelenci doktorandů na naší univerzitě, na naší Agronomické fakultě. V mém projektu jsem se zabýval degradací průmyslových olejů, které se používají v zemědělské technice. Díky mým spolupracovníkům a díky poskytnuté podpoře interní grantové agentury Agronomické fakulty jsem mohl vytvořit spoustu experimentů, spoustu měření a díky tomu jsem mohl sepsat i několik článků, které vlastně zapříčinily to, že jsem dostal to ocenění v rámci excelence doktorského studia Agronomické fakulty na Mendelově univerzitě v Brně. Spolupracoval jsem s mými kolegy na Ústavu techniky a automobilové dopravy na Agronomické fakultě. Jmenovat nemá asi cenu, protože to byla velká spousta kolegů, čímž bych jim rád poděkoval touto cestou. Dále jsem spolupracoval s Univerzitou obrany, konkrétně s katedrou bojových a speciálních vozidel, kde mi pan docent Čorňák a inženýr Glos velice pomohli především přístrojovým vybavením,
které je na špičkové úrovni a bohužel na našem ústavu se nenachází. Já jsem vlastně své ocenění dostala za, nevím jestli nejlepší publikaci, ale jednu z nejlépe řešených nebo napsaných publikací na Agronomické fakultě Mendelovy univerzity, za což bych chtěla poděkovat svému týmu, který je na Ústavu chemie a biochemie. Je to konkrétně laboratoř metalomiky a nanotechnologií. Všem vlastně kolegům, kteří mi pomáhají a zpříjemňují prostředí. Chtěla bych taky určitě poděkovat vlastně projektu Excelence doktorského studia, že nám dává tak skvělou příležitost vlastně všem doktorandům se účastnit jednotlivých soutěží, ať už nejenom o ty jednotlivé publikace, ale třeba i o ty nejlépe řešené projekty, což je pro ně určitě zajisté motivující, že se jednak můžou společně potkávat, soutěžit mezi sebou a prezentovat i své výsledky. Já jsem tuto cenu dostala za projekt, který se zabýval studiem PCR produktů pomocí moderních metod. Pro izolaci PCR produktů jsme vlastně využívali jednu z v dnešní době nejmodernější metod, což je magnetizovatelná separace, kde se využívaly magnetizovatelné částice. PCR produkty jsme dále potom využili pro modifikaci pomocí cytostatických léčiv, takže jsme je využili pro studium, jak se vlastně chemoterapeutika vážou do DNA a tudíž chceme vlastně pomoci při boji proti rakovině, abychom zjistili na základní úrovni, jak vlastně funguje modifikace DNA léčivy. Co se týče tady tohohle projektu, tak musím říct, že v roce 2012 řešení patřila k nejúspěšnějším aktivita, která se týkala grantových soutěží, seminářů a workshopů pořádaných k vyhlášení nových grantových soutěží. Na těchto seminářích a workshopech se mimo jiné zúčastňovali i přímo hodnotitelé projektu z grantových agentur, ale také zároveň byli přizváni úspěšní řešitelé daného typu projektu z agronomické fakulty, aby se podělili se svými kolegy o zkušenosti z řešení projektu. Myslím si, že přínosné bylo to, že v podstatě se nesnažili nic zatajovat a ten přenos na ty budoucí řešitele byl i to, co s čím se museli potýkat s tím negativním při tom řešení projektu. Takže to si myslím, že je taková hodně přínosná aktivita. Druhou významnou aktivitou, která je také primárně organizovaná pro studenty PhD, je aktivita podpory v jejich výjezdu na konference a odborné konference a workshopy, kde v podstatě na ústavech někdy chybí finance na to, aby tady studenti byli podporováni a mohli vyjet prezentovat své odborné výsledky. Takže tuhle aktivitu hodnotím taky velice jako přínosnou a v neposlední řadě si myslím, že je hojně využívaná i aktivita dlouhodobých stáží a výjezdů na zahraniční, především evropské univerzity a vědecko-výzkumné instituce, kde studenti mají možnost získat a naměřit data pro své disertační práce. Ještě za týden čeká průběžná kontrola projektu z ministerstva financí, to je v pořádku, protože projekt je financován Evropskou unií a státním rozpočtem České republiky, takže je potřeba zkontrolovat účelné využití prostředků. Doufám, že ten průběžný audit, jak je to nazýváno, dopadne dobře, protože celý kolektiv řešitelů se velice, velice snaží ten projekt řešit zodpovědně a aktivně, takže myslím si, že není věcného důvodu, abychom měli nějaké větší problémy.